Dnes vás zdravím z malebné obce Dlouhá Loučka. Právě zde jsme si pro vás připravili exkluzivní nabídku prodeje rodinného domu s dispozicí 4+1. V terénu domu se nachází prostorná garáž, skladovací prostory a technická místnost. Na oplocené zahradě za domem, která je situovaná do klidového vnitrobloku, se nachází dřevěná pergola, zastřešené parkovací stání a studna. Zajímavým benefitem je také skoloudovaný zděný dům, který dispozičně nabízí kuchyňku, sociální zázemí a dvě místnosti. V případě, že vás toto nabídka zaujala, zavolejte mi prosím. Velice rád se s vámi setkám na osobní prohlídce této nemovitosti.